Všechno, co potřebujete vědět ohledně čínské chřipky a omikron. A všechno, co noviny, televize, mainstream média, podjaté informace mají strach vám sdělit téhle epizodě záchvat zdravotnictví začnu, a bude to velmi krátké, o pár statistik a věcí, kteří už všichni mezi tím známe a víme. Víme, že varianta Omikron je 80% méně nebezpečná než ty předchozí varianty. Samozřejmě víme, že je vícekrát, asi pětkrát nebo šestkrát víc nakažlivější. A další věc, co víme prozatím, je, že v Anglii od příštího týdne nebo za pár dnů, deset dnů, všechno jako kdyby nic se neskri. Stalo. Boris Johnson, ten čurák tam v Anglii, pomalu má strach a je jeho strana, Conservatives, se postávají proti němu. A zkrátka se rozhodla vláda, že za chvíli v Anglii nebudou žádné mandáty, to znamená povinnosti, žádná zelená karta. Kdo se chce očkovat, se může očkovat, kdo nechce se očkovat, se nemusí nechat očkovat. A že teda prý otevřou všechny obchody, jako předtím. Oj, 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 tady někdo nám něco musí vysvětlit. A bavím se ohledně Anglie, protože já jsem přesvědčený, že to bude tak pokračovat, jako nějaká tsunami přes celou Evropu, aspoň prozat. Všichni tady se rozhodnou. A ah, my jsme se trošku spletli, protože zavírat ekonomii, kde zavřeme všechny Větnamce, všechny obchody, které prodávají zlatnictví, jo, víte, ty železářství a to, všechno, co bylo zavřité, ale mezi tím, že nechali otevřené nákupní centra, to je zatím ještě někdo musí vysvětlit, jaká tam byla logika. A jaká logika byla zavřít vánoční a farmářské tržiště, když se můžeme jít nakazit do Kauflandu Teska, Lidl, Bílí. Albert a tak dále. A do fabrik, kde lidi museli pracovat, na vlaku, kde lidi museli jezdit, ve škol, kde lidi částečně museli chodit. No. Třetí malá spodrobnost, a tohle už bylo dávno potvrzené, ale o tomhle, jestli by se člověk bavil o tomhle v Americe před rokem, by vám zabřeli YouTube kanál nebo Facebook nebo Twitter, vědecky je prokázané, jestli člověk měl jednu variantu čínské chřipky, má imunitu lepší, než mu můžou dát injekce, vakcíny. Bylo proskoumáno, že lidi, kteří dostali španělskou chřipku, jo, před nějakýma 100 let, španělská chřipka, dovezená do Španělska z první světových války, ty vojáci to tam dovezli, kdo to chytil a přežil, byl imunní dokonce života proti tomu. Měl větší imunitu, než protože v té době nebyla žádná vakcína na španělskou chřipku. Mezitím taky víme, že když byl lockdown a zavřeli všechno, po světě zemřeli víc lidé, kteří čekali na proskoumání srdce, operaci srdce, operaci játer, diabetes, eh, cukrovka výměna kyčlých. a všelijaké jiné věci, na které lidi umírají, jestli si to nenechají vyřešit nějakým včasným času, zemřeli víc lidech na tyhle nemoci, protože ne, se nedostali k vyšetření, než lidi, kteří zemřeli na koronavírus. A bacha, tohle je důležité. Teďka proběhla statistika, to si můžete najít v Anglii, že ministerstvo zdravotnictví byli donuceni publikovat statistiky, kolik lidech zemřeli z koronavírus. Takže a bacha, tohle si musíte poslít. V Anglii do teďka zemřeli, statisticky jsou napsané, si pohledáte na koronavírus, 154 tisíc lidech. Jenomže ta správná statistika, a tady musíte hrabat na internetu nebo si najít nějaký programy, které to ještě mají odvahu to vysílat do těch vědců, je projeveno, že v Anglii zemřeli jenom 17 tisíc lidech na čistý COVID. Jo, to znamená, jenom to je zabilo. Ty ostatní a 17 tisíc je nějakých 12% nebo 10% z těch 154 tisíc. Těch ostatních 85 nebo 82% zemřeli, protože měli něco jiného a ta čínská chřipka jí jenom k tomu trošku pomohla. A ani se tady nebudu bavit, o kolik lidech se sebe zavraždilo, protože jim zkrachl podnik, protože měli strach, jak vlády je postrašili. Tak ještě jednou, v Anglii ze 154 tisíc lidech který jsou statistikovaný jako, že zemřeli na koronavírus, jenom 17 000 z těchto zemřeli opravdu na koronavírus, na čínskou chřipku. A teďka v Americe, Jen Psáky, která je horší než Goebbels, to je Bílý dům, tiskový mluvič, White House spokesperson, včera nebo předčerejškem sdělila, jestli jste ve stresu, tak jděte do posilovny, udělejte nějaké bojové sporty nebo dejte si Margaritu. Jo, Margarita je koktejl. To je jako kdyby tiskový tiskový mluvit České republiky sdělil občanů v tiskové konferenci, a já nevím, jak v Americe tiskový mluvit si tohle bere na svoje ramena, to by měl sdělit prezident teda, nebo viceprezident, kdyby tiskový mluvit v České republice sdělil na televizi Čechům, o, jestli jste ve stresu, jo, zkráchli jste, jste na sebe vraždu a tak dále, jděte se projet na kole a odejte si panáka. <laughs> Ježíš Maria. Tohle bych si ani já nemusel vymyslet, a kdo mě sleduje, ví, že já jsem velice kreativní. To, to, tohle nemá hranice. Tak a teďka pojďme na jeden z posledních věcí a potom vám podám důležitý dotaz, na který já doufám, že dole v příspěvku se vyjádříte. Já už to tady říkám do nekonečna. Já jsem očkován třikrát, teďka poslední týden jsem měl třetí. Ruka mě trošku víc bolela, ale nic. Jo, všechno v pořádku. Když jsem byl vakcinován poprvé, mě vyrostl šulin o nějakých 10 cm v délce. Po druhé vakcíne, po druhém očkování, mě se rozšířil dvakrát tolik. Jo, holky, jestli tady někdo má velkou vagínu, klidně zavolejte. Po třetím teďka booster, co jsem měl, to budete věřit, co se stalo. Mě vyrostl druhý šulin. Já teďka mám nástroje holky, které ani nějaký erotický obchod vám neprodá. No, ironie mimo. A ta nejzajímavější věc o tomhle, že dneska je taky prověřeno, že ta čínská chřipka, ta Wuhan chřipka, přišla samozřejmě z vírové laboratoře, která se snažila proskoumat víry, jak, budou, jak můžou být víc nachytlivé, ve Wuhanu v Číně, to nebyly nějaké netopíry na nějakým trhu, kde prodávali živé myši. Tohle, kdybyste sdělili před rokem, by vás zavřeli, dokonce předpokládám, a i mě tady v Česku na YouTube, nebo by zablokovali to video, nebo bych dostal nějakou pokutu, že rozšiřuju špatné falešné informace. Jako někdo za tohle musí jít sedět. A hlavně mass media, mainstream media a hlavně ti sociální sítě, který podporovali ty lže. Ale počkejte, já jsem byl tam, že já jsem očkován první, druhý a třetí. Nemám problém s tím, nemám problém s tím, jestli někdo se nenechal vůbec očkovat. Jak už jsem tady říkal, to je moje píča, to je můj čurák, to je moje prdel. Ty si ze svojema dělej, co chceš. Každý si musí vzít odpovědnost za to, co dělá. Samozřejmě, mimochodem, máme další statistiku, která je prověřená, že starší lidi, 65 a tak dále, který už mají jiné choroby, je vhodné pro něch se nechat očkovat, protože jestli je trefí covid, budou mít horší důsledky, než kdyby byli očkovaní. A já mám takovou svoji statistiku, kterou jsem se dozvěděl od lidech. Mám kamarádku v Itálii, bydlí v Breša, v takovém sousedství a tam zemřelo spousta lidech. A ona pracuje pro finančák. A na finančáků jsou ty, kteří se nechtějí očkovat. Někdo z těchto lidech, a i dokonce 50 plus, úplně zdravé lidi, chytili covid a až do posledního momentu, než zemřeli na lůžku v nemocnici, plakali mizerii, že litují, že se nenechali očkovat. Tak bacha, já vím, že o tomhle jsou tolik názorů, tolik lidech, tolik, tolik lidech, tolik názorů. Já vám jenom říkám, co jsem se dozvěděl. Každý ať si dělá, co chce. No a ta možná dobrá zpráva ohledně čínské chřipky, ohledně omikron, blbá YouTube, ta cenzura. Já nemám ani odvahu tady říct koruna vírus a ani abych vyslovil to slovo o mikron, jako kdybych nebyl nějak psychicky postižený, že mluvím tak divně. Jeden další vědecký názor je, že o se rozšíří všude. Že všichni, pravděpodobně to všichni chytí. A jak už jsem říkal na začátku, má to 80% méně špatných důsledků. A že prý tohle, tohle je názor, já, já, si myslím, že tohle není nějaká pozitivní kospirační teorie, že ten vírus pomalu se sám vymaže, protože jestli jsme byli od delta verze, to teďka omikron verze, že se to možná nějak stlumí. Další varianta, další názor je, o, nebojte, přijde další, protože víry se můžou množit množit se můžou zdvojnásobnit, se můžou modifikovat a tak dále. Já nejsem žádný vědec, a stejně jako já, vy jste taky schopni se podívat na Google, na YouTube a hledat. Abyste našli do teďka ty spravedlivé informace, nebo ty, ty informace, které nejsou prodané od mass media i tady v Česku, tam musíte hrabat docela hluboko. Tak, můj dotaz v tomto video, a jestli chcete, můžete klidně dole napsat, ale bacha, tam jsou dvě podmínky, jinak váš příspěvek tady neprojde. Jak jste vy dopadli, pokud jste měli jakákoliv verze? koruny, nebo jak dopadl někdo, kdo znáte, možná člen rodiny. Dělám vám příklad. Jak už jsem říkal, otec moje partnerky ho nakazili v nemocnici a zemřel jak prase na rošti. Ten se udusil od pátka noci do neděle ráno. 48 hodin se udusil. Hrozné. Znám jiné lidi, kteří mají rodiče, kteří zkrátka, puf, zemřeli jenom tak rychle. Možná měli infarkt, ale bylo to certifikované jako čínská chřipka, protože nemocnice z toho dostávají víc práce. A to je další věc, co můžete googlovat. To není moje kospirační teorie. Na druhé straně znám lidi, kteří už to měli dvakrát, nejsou očkováni. A to je jako kdyby nic se nestalo. O, trošku jsem měl Rýnu. Jo, to jsou zdravé lidi, to jsou mladší lidi a i starší lidi, kteří zkrátka nic z toho neměli. Nebo leželi v posteli nějaký dva dny, že měli nějakou Rýmu. Jo, a ještě předtím, než půjdeme k těch podmínkách, jak tady můžete napsat příspěvek ohledně, jak vy jste dopadli, poslední zajímavost. Už je 100% prokázané. Hledejte toto, to vám neřeknu, protože v Americe teďka máme video, kde lidi, kteří jsou obézní, nezlobte se, odkama já přicházím, já jim říkám, že jsou tlusté lidi, jo, dělají video v Americe, já jsem tlustý nebo tlustá a já jsem hrdá na svoje tělo, jo, 150-200 kg. Je prokázáno, že koronavirus působí velmi víc negativně na lidi, kteří jsou obézní, kteří jsou tlustější. Má to něco dělané z tuku, jak to vleze do toho tuku, taky podmínky dýchací, že tělo je obsazené víc tuku, takže nemá prostor. Jo, to, hledejte to. Já, takže já mám štěstí, protože jsem kuřák a pravděpodobně alkoholik, já jsem štíhlý jak párátko. A jsem očkován třikrát a mám dva šuliny. Tak, můj dotaz, prosím vás, je následující, jestli chcete sdělit vaše zkušenosti tady dole v příspěvku. Jak jste dopadli vy sami, jestli jste to měli? Klidně můžete zdůraznit, jestli jste byli očkovaní nebo ne, nebo jak dopadli vaše příbuzní nebo lidi, o kterých víte. Jo, to je jedno, jestli byli očkovaní nebo ne, jak zkrátka někdo. Bylo by to zajímavé, já jsem nebyl očkován a prožil jsem to takhle. Já jsem byla očkovaná a prožila jsem to takhle, jo, a tak dále. Udělejte mi jednu velkou laskavost, prosím vás. Tady, a já už to vím, protože já znám tady pár idiotů, co sledují tento kanál. Tady někdo napíše, vy, vy co se chcete očkovat, nebo jste se nechali očkovat, jste čuráci. Někdo jiný napíše, ty, co se nechtěli nechat očkovat a nehodlají to, ohrožujete ostatní nás, tak jste prasata. Prosím vás, tohle vynechejte z konverzace. Jo, to už všechno víme, tyhle tolik lidí, tolik názorů. Tak ještě jednou můj dotaz je, jestli chcete sdělit v pár řádků tady, jak vám prošlo ten zážitek mít COVID rád, já a ostatní, co tady sledujou, se to dozvíme. A mě nezajímá vaše názory o tom, o, oh, děcka by se neměly očkovat, takové laické názory, ne? Jo, pochopili jste dotaz? <laughs> Já doufám, že ano. Tak, děkuji za poslech a nechám se překvapit, abych tady si přečetl nějaké zážitky tady dole pravdivé, ohledně jak lidi, kteří sledují tento kanál, kdo to měl, kdo to neměl, kdo to měl, jak to měl, jak to prožil. Samozřejmě taky se můžete bavit o lidí ve vaší rodině, kteří zemřeli podle Teda, že vám řekli že to byl koronavírus nebo možná to byl přeji veselu neděli všem